jel jsem na Milešovku a tehdy jsem, no měl jsem jenom mobil a nevěděl jsem vůbec vlastně kam chci ten den a kam musím dojít, takže jsem tam měl samozřejmě autobusem, žádný auto, takže jsem musel najít nějaký místo, odkud bych jel autobusem zpátky nebo vlakem. A tak jsem si dal jako zevrubný plán, že půjdu na Milešovku a dojdu na hrad Kostomaty, což je taková zřícení na kousek od Milešovky. A pak jsem teda zašel z Milešovky a tam jsem se chtěl podívat, kam bych jako měl jít dál, ale zjistím, že sakra mi mobil se vypnul. No tak dobrý, tak jsem si tak nějak podíval na ty turistické značení, kudy asi je hra Kostomaty, ale vlastně jsem byl v háji, protože jsem vůbec nevěděl, v kolik mám kam dojít, abych se dostal domů do Prahy. A pak jsem se bloudil a najednou proti mě v té mlze a v tom padajícím sněhu, tak se začal rýsovat obrys hradu. To bylo úžasný. Cítil jsem se jak v pohádce, tak jsem tam běžel. Běhal jsem po té zřícení, nebyl jsem tam sám. Cesta trvala do Prahy asi 5 hodin. Ale stálo to za to, vždycky to za to stojí. Takový dobrodružství to za to vždycky stojí. Nejezdím jen tak na náhodno, když chci malovat, to nedává smysl. Já vždycky přesně vím, proč tam jedu, co tam chci udělat, jak to chci udělat, za jakých podmínek, což znamená, že si počkám na správný počasí, na správný roční období, denní dobu, teplotu. A když tohle cítím, že si to sedne, tak tam vyrazím na to místo a tam zrealizuju svůj záměr. A nejdůležitější na obraze je mít jasný cíl a k tomu cíli se dostat za každou cenu.